Zdravím vás, dámy a pánové, jak jistě víte, tak není to úplně dávno, co jsem dělal video o tom, že se vracím k CSGO, že jsem si udělal menší investici a že tu hru hraju jednak proto, že mě prostě nepřestala bavit, baví mě to nesmírně moc, i když občas jsou tam cheateri nebo tak, ale dá se to trošičku nějakým způsobem ustát. My to střídáme jak s matchmakingem, který náhodou někdy bývá fakt super, že jsou tam prostě super lidi, tak i s faceitem. Vždycky to děláme tak, že nejdříve hrajeme klasické matchmakingy, aby jsme se rozehráli, tam to hrajeme tak pro srandu, no a pak jdeme na faceit, kde už jde relativně o život. No a vy, co mě trošičku stalkujete tady na faceitu, tak víte, že už nějaký ten rok jsem level 1. Jak jsem toho dosáhl, jak se z něho dostat ven, opravdu netuším. Dámy a pánové, prosím vás, já opravdu nevím, co dělám blbě. Jo, máme tady spoustu vinu, spíše samé lůzy, my jsme fakt ty hry prohráli, protože tam záleží na jedné jediné věci a to, prosím vás, je teammatey. Teammatey je největší problém. My osobně, když jsme hráli vždycky v celém týmu, tak to bylo v pohodě, jenomže jak jistě víte, někteří už navštěvují práci, normálně dělají, jo, už prostě nedělají školu, jsou prostě v práci, takže ten čas není. No a ti, kteří ten čas měli, tak zase začali studovat teďka, takže zase už kvůli studiu není čas a podobně a podobně. Já za chvíli sám uvidím, jestli už nastoupím do práce nebo budu dále studovat, to samozřejmě ještě musím čekat na pár výsledků, které mi dorazí během zítřka. Nicméně, jestli znáte nějaké typy triky, jak se dostat prostě z level jedničky, tak prosím pomožte, protože u mě to aktuálně vypadalo tak, že když si tady dáme dashboard, tak tady mám své elo, které aktuálně činí 617 a sranda je to, že mám už 380 her odehraných, jo, nějaký ten win rate mám kolem 50% plus minus, tuším, že, když to tak nějak sjedu, no, 49, dobře, takže to mám půl na půl a jsem prostě jednička, vždycky, když se někde připojíme do meče, tak každý si mi tam směje, že jsem prostě level 1, ale když jim pak rozdám pár headshotů, což tady můžete vidět, že nemám zrovna nízké procento headshotů, tak se každý diví, jako já většinou na konci hry mám největší procento headshotů, mám prostě nejlepší killy, když se samozřejmě daří, ale nejsem schopný se dostat z jedničky. Dvojka je od Ela 801 a já jsem se nejvíc teďka, co jsem se dokázal dostat, tak bylo 750. Už jsem se jako blížil, říkám, fajn, už máme 750 elo, už to bude v pohodě, ještě pár výher a to. No a pak to dopadlo samozřejmě takhle, že během 4 proher jsem vlastně dosáhl toho, že už jsem zase 617, takže více jak 100 ela dolů. Mně se prostě strašně líbí, že když vyhraju, dostanu třeba 25 elo navíc, ale když prohraju, tak 50 ztratím. No tak jak potom mám dosáhnout dvojky, když jsem víc ztrátný, než abych víc dostával. Jestli máte nějaké tipy, jak tohle obejít, tak mě napište do komentáře, budu za to moc rád. Já celkově jsem chtěl udělat video o něčem jiném, ale řekl jsem si, že toto bude více zajímavější, protože buďme k sobě upřímní, být prostě furt level 1. Na faceitu, když máte celkem úplně v pohodě statistiky, jako já fakt nevím, já umím hrát, já nejsem člověk, který by byl úplná pepega v tomhle, samozřejmě, ale záleží na mapě, že, ale i tak prostě já to nechápu. Schválně mi napište váš názor do komentářů, jak to je stavěné, prostě, když umím hrát a jsem furt level 1, čím to je, já fakt nevím, prostě chytáme totální pepegy do týmu, my jsme teď nedávno hráli pár her, a tam to dopadlo tak, že prostě jsme chytli typka, který, když jsme na něho řvali, že to je Bčko, tak furt se tam toulal na Ačku, jo, a furt tam chodil, že where is bomb, říkám, tak jako, říkáme ti, že to je B, ty se tady pořád motáš na Ačku, ještě se ptáš, kde je bomba, no, tak, sorry, když na tebe 4 lidi řvou, že to je Bčko, ale ty se motáš na Ačku, ještě se ptáš, kde je bomba, tak tady jsme asi někde jinde, a to není jenom tohle je ještě ten lepší případ, máme tam typky, kteří jsou buď to AFK a pak je to Livne. Jo, což znamená, že jsme pak třeba 3v5 příklad, což je taky celkem chuťovka, když proti nám jsou fakt bombeři. Chytáme tam typky, kteří třeba poprvé zapli tu hru, což absolutně nechápu. Jo, vždycky když to chytáme, jo, ty týmy, vlastně máte ten sloupeček, že ano, tak teď vidíte ty levely a to řekneme si, jo, level 3, to by mohlo být, no a pak zjistíme, že to je vlastně člověk, který to poprvé zapl. Tak. Já nevím prostě, co děláme špatně, co bychom měli zlepšit, jako vidíte, že FBI se mi teď vylepšilo, furt jsem měl asi 4 měsíce po sobě, jsem měl furt 999, takže mám 1041, za chvilku to stoupne ještě víc. Ono samozřejmě je dobré, když to máte fakt v té zelené a zatím se mi to drží v zelené a potřebuji, aby to tak zůstalo, aby jsme případně chytali ty lepší lidi. Už jsem přestal reportovat lidi, prostě
I když jsou totálně na prd, já jich nereportuju právě proto, abych získával lepší FBI, protože jak je známo, tak FBI se snižuje právě díky reportu. Pokud samozřejmě se neusvědčí, tím pádem se vám to pak vrátí, že jo, logicky, ale to tak už bývá. Takže tohle by bylo z tohle videjka všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, pokud jste došli až sem, pokud máte nějaký nápad, jak tohle vylepšit, napište určitě do komentářů, budu za to moc rád. No a já se na vás budu těšit opět v dalším videu, že jo, sejdeme se tam. Takže se mějte lidi a hlavně ve zdraví. Čus.